Portál Epoch Times informuje o protestech ve Washingtonu. Tisíce lidí protestovali ve Washingtonu proti povinnému očkování. Autor článku Jack Phillips. Tisíce lidí se v neděli schromáždili ve Washingtonu k protestu a pochodu proti povinnému očkování proti COVID-19. Jednalo se o jednu z největších akcí a protestů, které se v USA ohledně této záležitosti konaly od začátku pandemie. Od 12:30 hodin pochodovali tisíce lidí kolem Washingtonova památníku, Lincolnovu památníku, přičemž mnozí z nich drželi v rukou transparenty s nápisy, které odmítaly nařízení, certifikáty a povinné očkování vakcínou proti COVID-19. Někteří z nich kritizovali Bidenovu administrativu, která nařizuje očkování. V posledních týdnech v USA pruce vzrostl počet případů onemocnění COVID-19 v oblastech s vysokou mírou pro očkovaností, což opět vrhlo stín na účinnost očkování. Nedávná studie Centra pro kontrolu a prevenci nemocí navíc naznačila, že přirozená imunita je účinnější než očkování proti variantě Delta. Federální úředníci však často uvádějí, že očkování chrání před závažným onemocněním a hospitalizací. Bývalá hvězda NBA Quem Brown, který je na sociálních sítích kritizuje povinné očkování, pověděl deníku Epoch Times, že se demonstrace zúčastnil, protože si myslím, že se musíme vrátit k soucítění s našimi bližními. Lidé jsou kvůli povinnému očkování připravováni o práci, prohlásil na nedělní demonstraci. Lidé nejsou schopni jít ke svým přátelům a rodině domů. Myslím, že každý by měl mít právo si vybrat, zda to chce udělat. A o tom by Amerika měla být. Doktor Aaron K. Wrighty, kterého před třemi týdny propustila Kalifornská univerzita v Irvin, protože napadal školní politiku povinného očkování proti COVID-19, v neděli denníku The Epoch Times stejně tak sdělil, že v posledních několika letech jsou američané izolováni u závěry společenským odstupem novými formami omezené interakce za obrazovkami počítačů. Američané potřebují obnovit své právo na schromažďování a právo na veřejný prostor. A tak si myslím, že nejdůležitější na této akci je, že je to akce veřejná, uvedl Kheirajty, který se stal častým kritikem očkovacích pasů a mandátů. A to je příležitost pro nás všechny, abychom byli společně solidární a milovali jeden druhého, abychom se vyslovili proti donucovacím mandátům abychom nechali lékaře být lékaři, aniž by mezi lékařů vlastní lékařský úsudek a péči o jeho pacienta vstupovaly jiné subjekty. Doufám, že tato událost bude katalyzátorem hnutí ve Spojených státech a zatímco některá média popisovala pochod jako pochod proti vakcínám, Kejrajty a organizátoři pochodu uvedli, že se staví proti nařízením, Nikoli proti vakcínám. Jeden z organizátorů pochodu řekl o víkendu televizi Fox News, že schromáždění je důležité proto, aby se postavilo proti tomu, co popsal jako stále více nátlaková opatření, která přicházejí z Bílého domu. Uslyšíte spoustu řečí ze strany levice, že se jedná o velké protivakcinační schromáždění, že sem přicházejí lidé, kteří chtějí popírat vědu, prohlásil organizátor pochodu Will ale tento pochod je o nařízeních a tento pochod je o drakonických opatřeních, která nyní vidíme po celé zemi, zejména v místech jako je Washington, New York, Los Angeles, San Francisco. Tolik celá zpráva. Nicméně ještě dodám, že i v Kanadě se protestovalo tisíce protestujících v ulicích a masivní protest řidičů kamionů, proti covidovým opatřením. Tisíce Kanaďanů protestovali v sobotu 22. ledna proti nařízením a omezením v souvislosti s covidem 19 v rámci celosvětové demonstrace World Wide Rally for Freedom, která se konala ve 34 městech po celé zemi a ve více než 180 městech po celém světě.